Takže já se jmenuji Honza Tomášek a e, popovídám o tom, jak instalovat automaticky Virtual appliance. E, já 11 měsíců pracuji pro, pro firmu Tricky Company, která vyvíjí softwarovou platformu Certainly, což je záležitost na řízení životního cyklu certifikátů, je to cloudová, cloudová záležitost ale zjistili jsme, že řada našich zákazníků není připravená na toto provozovat ve svý vlastní Kubernetes platformě. Tudíž bylo potřeba vyvinout virtuální appliance, která je typicky spouštěná na VMwareu pro ty, který Kubernetes nemají. Takže základem je Debian Linux. Vevnitř potom běží nějaký textový konfigurátor postavený na dialogu. A ta samotná instalace se řídí potom Ansiblem. Používáme RKE2 Kubernetes distribuci a ta instalace teda využívá ten presíd, který Ondra zmiňoval, že jako nepochopil. Já bych řekl, že tisíc řádek to nemá, že jich to má tak maximálně 100, ale je fakt, že ta dokumentace na Debianu, vlastně na té prezentaci je to linknutý, pokud by si ji někdo stahnul a chtěl se podívat je obsáhlá a je poměrně otravný se tím prohrabávat. A e, myslím si, že na dalším slajdu, jo, dobře, tak ne. Takže je tam ten presíd. E, používáme VirtualBox, protože je to solidní virtualizační řešení běžící v podstatě zadarmo. E, vycházíme z Debianí NetInst Image, kterou si nějakým stylem upravujeme, aby to mohlo být celý automatický a exportuje se výsledek do OVA což je zkrátka od nějakého Open Virtualization Alliance nebo něco takového, kde je jak VMware, jak Oracle a moc to nefunguje, jak uvidíte. Fajn na VirtualBoxu je, že má command rozhraní, pomocí kterého si ten celý virtuální server můžete vytvořit, takže začínáme pomocí VBox Manage Create VM. Během té prezentaci se budou vyskytovat růz, různý šilovské proměny a snad je tam z toho jasný jejich účel. Takže se to vytvoří na tom systému, kde ten VirtualBox běží. Potom se nějakým stylem nastaví jednotlivý parametry. Kdyby vás zajímali přesně detailně, tak máme to všechno na GitHubu, takže se můžete kouknout. Tadyhle prostě jenom pro představu prostě nastaví se nějaká paměť, počet, počet jader, procesoru, nějaká grafika a tak dále. A podstatný je, že se tomu předhodí teda ten to Debian NetInst image. Nastartuje se to bez hlavy, a když to celý doběhne, což je nepříjemné, když nevidíte to grafické rozhraní, tak nevíte, že to doběhlo nebo nedoběhlo, prostě to vytimeoutuje. Ukážu potom lepší cestu, to vy exportujete do OVA a můžete si myslet, že máte hotovo. Bohužel to tak úplně nebude. Teď ten presíd, doufám. Shellovský uh, skript, kdyby vás zajímal na build, touhletou cestou je na tom GitHubu k dispozici ten presít, který se Ondrovi nelíbil, a já musím přiznat, že v podstatě mě taky úplně ne, protože prostě obsahuje spoustu takových podivných direktiv, který v drtivý většině začínají DI, což je zkrátka pro Debian Installer. Jsou tam nějaký klíče, který musíte vědět, že máte nastavit, aby ta instalace proběhla automaticky, protože v podstatě tohle ty, kteří jste někdy Debian instalovali, víte, že tam je nějaký dialog, který prostě vyplňujete, boucháte do entru a tak dál. A existence všech let těch hodnot zajišťuje, že ty pří, příslušné místa v těch dialogách jsou přeskočený. Můžete, je to mocný, můžete tam definovat, a my jsme tam definovali i vlastní debianní repozitář, odkud se tahá e, ta naše věc s tím Ansiblem a tak dál. E, můžete si tam nechat doinstalovat další balíčky, čím se to celý nafukuje. A když to celý končí, tak potom ve finále můžete zavolat taky nějaký inicializační skript, který e, při bootu toho systému zajistí, že je tam napsáno certainly, e, připraví nějak to prostředí a tak dále. No. Kompletní presít je k dispozici. Tam, bylo, tam je jedna nepříjemnost, že v podstatě některé věci, a já už jsem to naštěstí skoro zapomněl, ohledně toho nastavení lokále se z toho Debian, z toho presídu nikdy nepřenesou, takže prostě ta appliance při tom startu vždycky se zasekávala na jednu věc. To se řeší, takže se to předá jako parametr kernelu. Super záležitost na toto zkoumat, máte vždycky jako pěkných 5-10 minut na to si udělat kafe, vrátíte se a zjistíte, že už to tam 5 minut vysí. <laughs> No, ten presíd samotný plus nějaký další soubory musíte narvat do toho NetInz image, který, z kterého chcete bootovat. To se dá udělat dvouma způsobama. První je ta pracná, ale jako ve skrze asi přímo čara, prostě rozbalíte to ISO, zmodifikujete nějaký konfigurační soubory, nakopírujete tam to, co potřebujete, složíte to zpátky a pak ještě, aby to mohlo vůbec fungovat, tak na to je potřeba zavolat Izo hybrid, což jsou věci, které jsem někde postupně obsal a zapomněl úplně přesně odkaď. V každém případě, když takhle připravíte, připravíte netins image, tak se ten Debian nainstaluje opravdu bez jediného doteku. No, jenomže je to teda relativně pracný, takže jsem zkoumal, mám to na GitHubu opět jako Ansible, Tásk, takže při přípravě této prezentace jsem přišel na to, že ta modifikace toho ISA se ve VirtualBoxu dá dělat nádherně pomocí Virtual ISO, což je v podstatě textový soubor, v kterým musí být něco. Takže já tady uvádím, že prostě je to odvozený od Debianího netinstimidže, že se Dva podstatní soubory v rámci toho, toho startu, toho imidže, musí nahradit něčím, co dodávám já. A potom se tam dá taky dokopírovat to, co je potřeba udělat. To je hezký a je to v podstatě podle mě docela hezká deviza. VirtualBoxu, protože VirtualBox vám umožňuje instalovat i oknám bez dohledu, Red Hat bez dohledu a tak dále, takže by si člověk mohl významně ušetřit, ušetřit práci se zkoumáním z těch distribucí, pokud s ním třeba nebudete pracovat. Často. A samozřejmě ten VirtualBox v rámci toho vytvoří i ten presít, který prostě automaticky projede, připraví tam toho uživatele a tak dále. Takže kdybyste k tomu někdy v budoucnu museli sáhnout, tak výborný místo, odkud opisovat. No. Problém je, že potom kolegové při přišli s tím, že nejsou úplně šťastní z toho, že to celý běží na mém domácím Linuxu a že bychom to měli provozovat někde nějak jako v cloudu třeba, že jo? Takže jsme zkusili GitHub Actions. Ovšem tam narazíme na to, že ty Ubuntu runnery, který GitHub nabízí zdarma, nepodporují virtualizaci, tudíž tam VirtualBox prostě nepustíte. Cestou se jevil Mekos Runner, než jsem zjistil, že je brutálně přetížený, tak než jsem to zjistil, tak jsem vyskoumal, že všechny ty příkazy na to rozbalování toho ISA a podobně mají na Mekosu překvapivě alternativy, které dokonce sdílejí i ty samé občny. Takže jediné, co bylo potřeba, bylo zjistit, že se jmenují jinak. To bylo docela vtipný. Bohužel jsem si tuhle tu práci celou neuložil, protože prostě, když se to pustilo pod těm Mekos tak to v podstatě téměř vždycky GitHub zabil, protože prostě to běželo příliš dlouho. Takže jsem přemýšlel o nějaký ličtější cestě. Ličtější cestou je debianní bootstrap. To je věc, která je strašidelně stará. Používal jsem to, když jsem provozoval OpenVZ virtualizaci pro přípravu imidží. Když se kouknete na ten čas, tak ten je absolutně fantastický. Prostě za minutu máte základní debian k dispozici. Je to z primárních zdrojů, takže nehrozí, že by se tam někde něco injektlo. Ale potíže samozřejmě s tím, že to chci nadspat do toho isoimage, Takže s tím trošičku nějaká práce byla. Nicméně, když už jsem věděl, že chci použít uh, ten bootstrap, tak Google mi vrátil dva odkazy, přičemž ten druhý, uh, Lorenz Harst, ten návod je naprosto excelentní, obtahování myši stále to krásně funguje. Takže tam je v podstatě uvedený všechno. Já to jenom tak jako v rychlosti prolítnu, co tam je potřeba udělat. Je potřeba připravit na nějak ten virtuální disk, k tomu se používá kvemu. Je potřeba ho připojit ten virtuální disk, který leží na disku na nějaký device, aby se s ním dalo pracovat dál. Je potřeba to samozřejmě rozparcelovat, udělat tam swap, udělat tam souborový systém a ve finále se to prostě namountí do nějaké složky a pak už v podstatě se pokračuje velmi obdobně s tím bootstrapem. Takže základ je jednoduchý, musíte tam naházet nějaký device, aby potom jste zvládli tam udělat boot image. Ten Harst to má připravený i s UEFI bootem. Jenže já jsem pak ve finále zjistil, že UEFI boot kompatibilita mezi VMwarem a VirtualBoxem není příliš dobrá, takže jsem z toho musel zbavit a bootuju to v legacy módu. Naperu tam nějaký soubory, které jsou potřeba, aby ten systém rozumně fungoval, připravím si tam ten init script, provedu chrůd do toho systému a nechám proběhnout ten init script, který natahá nějaké věci z Ansible, provede tu základní instalaci a mohlo by být hotovo. Když se to potom integruje na GitHub, tak v podstatě to znamená, že se tam, že se do toho repozitáře přidá nějaký build image, který jsem trošičku zkrátil tak, aby se vešel na ten slide a byl snad čitelný. Říkám, že se to builduje na Ubuntu Latest. Prvním krokem, který je, je ten můj repozitář. Následně tam se je potřeba přidat VirtualBox. Ten je potřeba kvůli té obálce, která tvoří vlastně tu virtuální appliance. A ve finále se prostě zavolá ten build script. Milí na tom je, když Ondra hovořil o tom, že nevidí u Cloud Initu, co se tam děje, tak když se celý ten proces buildí, tak prostě máte k dispozici výstup toho skriptu. Já myslím, tohle můžu nějak skovat, nemůžu. Ale v každém případě tady vidíte zrovna vytvoření, vytváření toho fal systému. Potom prostě běží ten bootstrap, který instaluje všechny ty balíky, které tam jsou potřeba. Potom někde najdu možná, jo, tady se teda něco instaluje a možná někde najdu i výstupy z toho Ansible, který tam rozhodně taky někde je. Takže tohle to se dá docela hezky pozorovat. Jo, tady prostě běží ten Ansible, a tak dále. Já se vrátím k té prezentaci, možná. No, ty časy, jestli je to čitelný, kolem 15 minut, to i ty přetížený Ubuntu, Ubuntu runery dávají. Já doma to dávám zhruba kolem 10 minut, ale zase doma jsem limitovaný rychlostí svý domácí konektivity, protože žiju na malém městě, takže jsem na wi -ně. No, tady by si člověk jako řekl, že má hotovo, jenomže bohužel dojde k problémům s VMwarem, takže v momentě, kdy to vyexportujete pro, do OVA, tam jsem si očekával, že to bude, když tu funkci nabízejí, že to bude zcela bez problémů, jenže potom to zkusíte otevřít třeba ve Workstationě od VMwareu a ono to řekne, že je tam nějaký problém s něčím. No. Takže jsem se naučil, že existuje nějaký OVF tool, který se na internetu poflakuje minimálně ve dvou různých verzích a ten vám řekne, že je tam nějaký, nějaká nesaportovaná hardwareová rodina, VirtualBox 2.2, tak asi se nemají rádi, takže smůla. Kouknete se na... To, co to je a zjistíte, že ova je v podstatě jenom tar soubor a na tom je to vtipný, že tam máte ten virtuální disk a potom tam jsou nějaký dva další soubory, z nichž ten mf jsou sami, a potom tam je ještě nějaký další soubor xml. No. Takže se můžete pokusit vyplnit třeba bug report nebo se kouknete, jestli to někdo neudělal před váma a zjistíte, že to někdo udělal už před 13 lety, což je jako docela depresivní. Nicméně tak jako hovoří se o virtuál, a když si ten, když si ten, ten back report přečtete, tak tam jako lidi říkají, tak z virtual boxu udělejte nějaký vmx a nějaký číslo a ono to bude fungovat, takže to přepadláte, opakování vtipu je vlbé, ale ono to fakt jako začalo být docela trapný, protože potom teda zákazníci si stále stěžovali, že jim to nechodí. Já jsem zjistil, že VMware nabízí možnost si stáhnout ESXC ve verzi 7 i 8 v podstatě s doživotní zárukou, jenom takový to, co běží prostě na tom jednom kuse toho železa. Tam jsem to zkusil naimportovat a ono se to normálně naimportuje a zákazníci furt ne, protože Oni používají svar konzol, doufám, že jsem si teď nezničil, jo, používají nějaký výsvír konzol, který dělá nějaké kontroly navíc, takže opět appliance nefunguje. No, takže aby jsem to donutil nějakým stylem fungovat, tak v podstatě po tom celém doběhnutí té appliance je potřeba vzít ten OVA, rozebrat ho, zavolat na to magický perlovský skript, který jsem upatlal, protože se ukázalo, že samozřejmě jako set už narazil, na, nebo moje znalosti sedu narazily na limity. Je potřeba vyřešit taky checksum, protože tam někde přebejvala nějaká mezera a takovýhle věci. A celý se to potom složí dohromady. A je potřeba to skládat, skládat v tomhle pořadí, protože VMware, když nenajde to OVF hned na začátku, tak se neobtěžuje celým tím filem dál. <laughs> no. E, tohle asi zo, ale no, tohle mám připravený taky stranou. V podstatě, v podstatě, když se na to podíváme, co všechno se tam musí udělat, tak se musí přidat tady nějaký namespace, abyste tam mohli přidat nějaký tagy. Trošičku se musí obrobit tady dle sekce operation, operation System. V podstatě další věc, která je potřeba udělat tady, je toto podstatné přepisování. VMX13 odpovídá SXE verze 6.5, která už je teda autoskou, ale Myslím si, že v roce 22 přestala mít support, takže jsme tam dali tohle. No a ještě další finální tečka byla, že ono si to potom začne stěžovat na nějakou že něco párn tři má problém, to jsem vytipoval, že prostě místo akci velkýma se musí použít. Tohle to samozřejmě opíšete v z... VR playeru. No a to je vlastně všechno, který z té hruzy, co tam bylo potřeba udělat. Dotaz? Máme první dotaz. Mám dotaz vzhledem tomu, že teďka se ten akci jmenuje Aci, tak předpokládám, že ten Open Virtualization Format už zase nebude tak open a bude fungovat jenom s VMware. Ne, naštěstí ne. Měl jsem teda, měl, ano, měl jsem iteraci, kdy VMware byl šťastný a VirtualBox byl nešťastný, ale na to jsem přišel naštěstí sám, aniž by mi to musel říkat nějaký zákazník. No, takže když bych jako měl schrnout tu kompatibilitu s tím VMWarem, tak... VMware Player verze 16.17, Workstation 17 a VMware Fusion řeknou, že tam je nějaký problém, ale když kliknete na retry, tak to celý proběhne a když jste viděli obsah té virtualizační appliance, tak tam v podstatě není co řešit, tam je prostě ten disk a nějaký informace o tom, že to potřebuje nějaký hardware. ESXE podle mě tyhle ty samotný runnery neřešej vůbec nic. Zkoušel jsem tomu předhodit i ISO image, která má rozbité check sám, vesele to importlo a nastartovalo. A největší pain je samozřejmě ten, ta výsvěr konzole, která dělá nějaký kontroly, který samozřejmě jako smysl mají, ale bylo by fajn, kdyby třeba VMware poskytnul nějaký tooly veřejně, protože ono to celý stojí na vodě, protože player je free taky jenom pro akademické prostředí. Já, když jsem přešel do komerčního, tak asi nevím. No, už to nepoužívám v rámci měsíčního triálu, jsem to zvládnul, řekněme. No, Uh, vyskoumal jsem nějaký další slepý uličky, který Ondra, Ondra mě, když jsem s tím začínal, navedl na Vagrant, mě se nelíbil, protože to tahá buhvý pak jsem začal dělat s dokrem a tam se prostě imidže tahají vždycky bůh vodkať, takže jako jsem ty požadavky svoje vyrelaxoval, ale jako zabiják té věci je, že to závisí na té virtualizaci, kterou nemám na, na GitHubu k dispozici. Další věc je Packer, což je taky záležitost od HashiCorp, která závisí na tom presídu a tak podobně a hlavně závisí na té virtualizaci, takže to prostě nebyla taky použitelná cesta. No a to je ode mě všechno. Kdyby někdo měl třeba jako nějakou lepší cestu ještě, tak se rozhodně rád poučím. Tak máte někdo lepší cestu? A tamhle je lepší cesta asi. A nebo to bude dotaz, uvidíme. Mě to teda spíš dotaz. Zkoušel jste nástroj Live Build, který obaluje různýma skripta. Mám právě stavění těch Debian Images? Můžu ještě jednou ten název, prosím? Live Build. Light Build? Jako živý. Jo. No. Z mého dotazu je jasný, že neskoušel, ale děkuju za ty. <laughs> ještě někdo? Komentář, dotaz, typ? No, já jako mám poměrně dobré zkušenosti s tím pekrem, ale používáme to tak, že máme VMware jako k dispozici, takže jsme schopni to zbildit na ní a pak to funguje ve VirtualBoxu jako bez problému relativně. Jo, ono uh, štěstí ten VirtualBox je otevřenější, teda krom ten, toho, já, že zarputile ten, generuje image, které nejsou jinde. No. Nenarazili jste nějaký problém i třeba s názvama síťových interfejsů? Tam vždycky se musím vrátit k takovým tomu legaci ETH 0, aby to bylo stejný. Ano, já se toho držím taky. Protože v rámci té appliance jsme dělali nějaké nastavování síťování, takže by to bylo jednodušší se prostě opřít o to, že tam v rámci těch parametrů tomu řekneme, že legacy mode a, držet se ETH 0. Tak poděkujeme za přednášku, díky.